Dobrý den, já jsem Šedrána, vítejte u 34. epizody ze série Pokémon Light Platinum. V poslední epizodě jsem tady se dostal přes dvě ulice plný trenérů a přes tady tady tu jeskyni Ice Storm až tady do třetího patra. A tady jsme to tak nějak zapíchli, protože trenérů bylo hodně a Pokémon je neodbitný, když mám max repel. A já jsem si říkal, že bychom teda mohli, když už jsem tady, chytit jednoho z Pokémonu, ale Sheldon to není. I když k tomu mám velice blízko, protože já bych teda chtěl do budoucna mít v týmu jednoho takového Pokémona, který by měl ledový typ. A já jsem koukal teda, co tady máme za Pokémony. Jeden z nich je Pillowswine. A kouknul jsem se, jestli náhodou v tady té verzi z něj nelze udělat třeba Mamoswina. A velká škoda, bohužel nejde, takže... A ten je ze hry, protože Pillowswine není tak dobrý jako Mamoswine, protože Mamoswine je vážně bestie. Takže, a já bych chtěl teda hodně do počítače jednoho Pokémona, který ho zastoupí, tak nějak trochu. A který doufejme teda, že bude docela dobrý do budoucna, takže já ho teď zkusím najít a uvidíme teda, co to vlastně je. Oh yeah, a tam je přesně on! Cloyster! Hoho! Je přesně ten Pokémon, který jsem chtěl vidět. A teď už akorát potřebuji ho nějak extra nezabít. Kdo ho dokáže nezabít, borci? Lucario Extreme Speed? Možná... Tyranitar, písečná bouře pomalu, ale jistě. Quick Attack od Sceptile, zkusíme. To bych asi tak předpokládal, že bude mít nejmenší sílu versus něj. Že on má strašnou obranu teda. Takže tohle by teda... Mohl ustát, ok, to ustál, dobrý, dobrý, protect, jo. Ok, tak jo, tak ještě jednou to zkusíme. Quick Attack, vydrž, oje, vydržel, jo. Ještě si zvedá obranu, to je ono. Je krásno, na tomhle je krásně teda vidět, teda, jak Cloyster má úžasnou obranu. A Aurora Beam naučený, to je dobrý, to je hodně dobrý, ok. A já bych asi od něj chtěl, aby měl konkrétní abilitu. A aby teda měl minimálně nějaký standardní ledový útok. A budu robím je sice speciální útok, já bych chtěl něco na normální. A to se rozvíjíme, jestli má, nebo jestli něco takového dostane, až ho chytíme. Takže jeden ultrabal, jasná volba, ne? Víc jich nepotřebujeme. Je tam, oje. Tak jo, tak to by byl teda Pokémon, co jsem chtěl chytit. Cloyster. Obrovská obrana a... S ledovýma útokama strašně dobrý proti dračím Pokémonu. Takže ten bude zatím v počítači. A jestli to není ten, který ho jsem chtěl, tak já ho teda ještě zkusím chytit jednou ze kamenou a potom ho teda potrénu, aby byl na úrovni mých ostatních Pokémonů. Ale jinak myslím, že není potřeba se tady už zdržovat, takže já nahodím teda repel a vydáme se teda dál. Dokonce max repel. Oje, to je ono. Tak jo. Mount Winter. A tady nás čekají... Rozhodně. Další tým s tým, ok, plány. A spousta trenérů.
tady to vypadá, že jsme potkali někoho zajímavého. Ha. Hoho, Cynthia? 4 otazníky? A na tebe jsem čekala, okej. Předpokládám, že mě znáš. Cynthia? Cynthia? Jo? Nějaký příběhy? Okej. Chtěl jsi naučit něco o Ice Storm hoře? Okej. Viděl, že přijdu. Kratos, jeden z lídrů týmu Steam, tady se snaží chytit černého a bílého Pokémona legendárního. A potřebuješ moji pomoc. Oje, Cynthia, haha. To věděl, tyjo. Ji poznám, tyjo, kdekoliv, tak jo. A my jdeme rovnou zastavit tady toho lídra, okej. Okay. A samozřejmě voda přejde přes ty trenéry a já musím zmlátit. Tak jo, to vypadá teda, že už se dostáváme ke konci, tady už se Cynthia pere, okej, okay. S kým se to pere, čau. Šierla, oje, oh haha, haha. Aspoň, že si s ní musím prát já, okej, okay, a tady to vypadá na velký masakr, hoši, co se děje. Kratos, oh, mladý muži, vítej, velké finále, Cynthia mi řekla, že poslala někoho, aby mě zastavil, a nikdy jsem si nepředstavil, že to budeš ty. Takovej ubožák! Přišel pozdě. Reshiram a Zekrom už byli vypuštěni. A teď chytíme oba dva a konečně dosáhneme našich cílů. A předtím ti tady zničím jako švába. No je. Velké oborče. Velký final fight. Má jenom 4 Pokémony. Proč si ty zapadáci vždycky vezmu tak málo Pokémonů? Wow, Handum 51. Ok, má možná málo Pokémonů, ale má je dobře nalevlený. Tak jo, koho proti němu hodíme? Dragonite se mě zdá jako nejlepší volba. Krásně rezistuje ty ohnivý útoky, Charizard taky, ale nic potom nemá proti němu jako normální útok. Ale tady teda mám Surf. A navíc Dragonite je rychlejší, paráda, takže Surfem by mohlo tady to vyřídit. Yep. Jedna rána, jeden kill, to není to je skill, teda Dragonite. Tak, krásný XP celkem. Druhý Pokémon Flygon. A když měl Cloistra v týmu, tak ho tam asi jako hodně nechám tam Dragonite a uvidíme, jak se s tím popere. Outrage, jo, bum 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 bum. Nech si čvachtat, Flygone. Oje, a proto Dragonite je lepší než Flygon. Tak, další Pokémon Salamence, okej.
Když už máme ten Outrage rozjeté, jak se pojít taky Salamanc, taky dostaneš. O, snížený útok. Celkem dobrý tah. Je možné, že tady to vůbec nebude stačit. A, ale i tak stačí, jo, je. Snížený nebo nesnížený Dragonite je prostě bestie. OK, poslední Pokémon Umbreon. Celkem zajímavá oba, na to tady máme Lucaria. Tak to snad teda vyřeší. I kdyby to nevyřešil, tak čím víc bude zraněný, tak tím větší bude dávat damage, takže... To je prostě celkem nefair fight. Tak schválně, na ránu. O! Oje, kritická, no jo, OK, tak jo. Dobře, Lucario. Tak jo, to bylo velice rychlý, jo. Kratos si ani nepocukal, jo. Nemožné, tohle je nemožné, oje, 8000. Nice. Dobrý peníze, jak mě můžeš zničit takový úbožák? Ha, co to? Wow, i Alakazama, tyjo, to úplně rozčílo. Rerere. O, fight. Hraju na babu. To už jsem někde viděl. Bum, máší. Bum, oje, okej. Okej, těžký fight, tyjo. Obrovský. Vidím ty kalže krve na zemi. Vlastně ne, okej, tak ne. A že by někdo zastavil? Zastaví Zekroma a Reshiroma někdo? Je tady, okej. Arceus, ark evolved. Ne, tak ne, okej. Wow. Já pár koleček. Já pár elek, wow. Taká mozovka, ne? Taký tajný kory. Oje. Jím řekl, hlupáci, přestaňte se prát, tyjo, a borci šli pryč. Paráda, tak jo. To bylo úžasný, síla Arceus se překonala, dokonce ani i tvé nejdivočejší sny. Perfektní, okej. A teď budeš pracovat na našem plánu? OK, tak jo. A co kdyby jsme ho zatkli, když teďko nemá žádný aktivní Pokémon, ha? Kdo by se potom smál? OK. A jde pryč, OK, tak jo. Instantní teleport, to jistí. To nás flashnul vlastně. No jo, to je ono. Vždycky Pokémon použije flash a uteče. To je ten záblesk přes celou obrazu. Každopádně. Dokázali jsme... Teda, že jsme tady udělali dobře, okej. A teď můžeme pokračovat za velkými úspěchy trenérů a vrátit se na Pokémon společnost bude teď teda bez lídru? What the? Okej, tak jo. Jinými slovy nic jsme nedosáhli a budeme muset ještě bojovat? Okej. Tak jo. Mimochodem, tady jsem potkal takový dva výstupky a na nich nic nebylo, ale předpokládám, že třeba v budoucnu by se tam něco mohlo objevit. Mám Twitter, je jeden na té straně, druhý na druhé straně. Teď jsou prázdný. Ale přijímě to jako kdyby to bylo místo pro nějakého Pokémona, nějakého speciálního Pokémona. Takže se sem určitě plánuji ještě potom vrátit. A každopádně teda tohle máme zrušený Team. Já hodím ještě repel. Protože já předpokládám teda, že bychom se mohli ještě vymotat z tady té jeskyně v tady té epizodě. Takže snad nebude tak těžký, akorát tady projít teda ty dvě patra. Mimochodem, našel jsem dvě věci. Jedna z nich je... Silk Scarf. Tu někomu dáme, Lucariovi. Ano, to je ono. Ta zvyšuje sílu normálních útoků, Lucario má dva. Jeden z nich je Strength za 80, druhý z nich je... Extreme Speed za 80, teď jsou o 20% silnější. Což znamená, že by měli dávat 96, pokud se nepletu, myslím, že jo. Takže celkem solidní. Okej, tak. Ještě jedno patro musíme projít. Ještě jsem dostal vlastně jednu věc, to je taky pravda. A to je TM-ko. A to je M14. A to je Blizzard. Tak je docela solidní TM-ko, okej, tak. A čas na hodně další repel. Máme ještě vůbec nějaký repely? Repel. Nope. Repely došly. Okej. Budeme muset nakoupit v nejbližší době.
Tak, každopádně myslím, že tady to je východ. Tady snad nepotkat žádnýho Pokémona. Okej. Okay. Musím zakřik těžce. Díkej. Tohle ani nemá cenu ty pro ty expy. Jsou kolikrát někde i lepší Pokémoni na expy. Jo, to je přesně východ. A tady potkáme ještě Kenta. Nazdar, Šedrone, vidím tvůj pokovaný tým, se zlepšil. Jdeme boj. Jo, já to věděl. OK. Kenta, ty. OK, tak jo, vrče, ukaž, co máš. Magmarta 49. Celkem solidní. Dragonite? Nebo Tyranitar? Dragonite. Yep. Confuse Ray, ok. Zmatený Dragonite. Jo. Otázka, jestli zmatený Dragonite dokáže vyslat ten jeden curv. A ne. Zůstal mu v hrdle, tyjo, a málem se udusil. A tak si dal ten damage. Ok, zkusíme to ještě jednou. Oje, teď už ho vyslal ven, tyjo. Ta myšlenka na to, že by se s tím zakuckal, tyjo, ho po druhý přesvědčila, že to má poslat na toho Magmarotera. To je ono. Oje, tak, nějaký finish. Vinketekem, jop. Paráda. Celkem dobrý Pokémon, tyjo, Magmarotera. Celkem solidní speciální útok. Ok, druhý Pokémon, Aggron. Ten je slabý proti vodě. Tak jo, tak tady necháme Dragonite. Navíc kdyby měl nějaký Earthquake, tak Dragonite je lítací, takže ho nedokáže hitnout. Ideální matchup. Navíc jde na jedno ráno surfem, tak jo. Dobrá práce, Dragonite, dobrá práce. Tak a tady Floužen jako poslední útok, Pokémon. Je ono, taky dost solidní Pokémon. A bohužel pro něj surf je rychlejší. A spláchne ho i jako celý zbytek týmu. Počkat, přežil, OK. Tak jo, ještě jednou surf. Ani nebudu používat ten Vikatek, kdyby se náhodou mohl popálit. Ne, nemohl. To je vlastně startovní Pokémon, to má vždycky pod třetinu útoku větší damage. Pod třetinu života větší damage, takhle. OK, to byl rychlej Kenta. Vrací se za profesor Jasmio, OK. Okay. Ne, jsou na mě pyšný, aha, okay, tak jo. Co se zmínil, skvělý trenér, jasně. Velký úspěchy jsem dosáhl, OK, jasně, jasně. A až se příště uvidíme, tak mě zase vyzveš. Mně to je úplně jasný, proč. Každopádně, s tím zápasem, myslím, že bychom taky mohli ukončit tady tu epizodu tady na ulici číslo 414. V další epizodě bych řekl, že asi tady to projedeme a koukneme se do dalšího města. Každopádně pro tuhle epizodu to bude všechno, děkuji, že jste se na ní podívali a naschánou.